Helga? Helgo? Helgo? Hej, Helgo! Helgo! Ty to spočítáš? Tak jo. Johanko, čekneš nám něco? Nestíhám, nestačím. Tak jo. Co tady bude? Možná nervozitka tady je. A už je. Ano, svůj. Zmatáš. Víte, já reprezentuju. To nedáváme na to tabule, ne? Tak jo, tak to ale řekněte, že to, že to Jejich? To týmu? Jako je, ale oni že můžou si každý podepsat ten svůj za ten zápočet, jo? Jo, tak já jim to pak řeknu, ať si to podepíšou. Jo, to bude nejlepší, když obejdeš, ale tak to je. To jim řeknu zítra při nástupu. 3 po první, 4 Víte, já si dělám estetický. Já udělám takhle zlatý sloupeček, růžový sloupeček a bílý sloupeček. Už to natočím, Miloši, Jo, a to je vidět. jdeme třídit. Uděláme vám tady jenom tu jídelny. Ale asi děláme, Tak. Počkej, takže. Pozor, děkuju. Zlatý. Už se. Tak jestli se nepočkej zlatý. Tak. Pojď rovnat, já pozor růžový. Tak. uděláme si to všichni, jakože zlatý, růžový. Jo, aha, dobře. Růžový, bílej, jo, takže my jsme sešli 10 10. První očky jako. Počkej, druhý. Dobrý. Justýno, to by to moc. No je to na kameře. A jo, pardon, ty si dám 10. Tady tam bude písnička. No jo, to je pravda. Já myslím, že zrovna v tomhle místě nebude žádná. Tak. Takže těch 10 ještě bych rád viděl. Jo, ty. Dobře, tak Až na srazu. Zrazu. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
jako jedeme. Pojďte se, pánové. Doba je zlá. Netušil jsem, že takhle můžeme dopadnout. Římani jsou na každém rohu. Dostávají se nám pod kůži, dostávají se do našich životů. Možná chtějí naše životy zprovodit z tohoto světa. Ty jsi tak mocný, že nelze tě ovládnout. Nelze tě zkrotit. Které znamení může jít v tvých stopách? Oh my god. Nyní přistoupí ta znamení, která přečtu. Dostanou symbol a vydají se na cestu. Brontosaura, pane, co Tak, to všichni kroutíme bokama. Boky. Něco na mě leze z jara a vy taky kýcháte a tak Dupeme. Všichni. A dupeme.
Pořádně boky, pořádně boky. To za chvíli skončí. Já tady doufám. Dupou, dupou. Dupeme, ještě tam dupe. Jo. Políček! A prohledejte celý tábor! Hobby horse. Jaký hobby horsing? Ale počkej, ještě to neskončilo, počkej. Tohle mi přišlo do Cezar boxu teďko. Strašně dobrý. Tyjo, to vybalo. jsme asi pasovali. Hele, oni jsou strašně divný, jako, ale matroš mají dobrý. No, bublinková folie. Všiml jsi, že V prvním století po Kristu, ty vado. neskutečný vymoženosti mají. Jako, podívej, ty vado, až jednou natačejí něco se Schwarzeneggerem, tak to bude určitě mít tohle. Všiml jsi, že ani nenosej kalhoty. Hrozný. Jako jim táhne ze spoda do zadku, místo toho, aby jim ze zadku táhlo dolů, ty vado. Latinka. Co by asi Varus udělal, kdyby slyšel, jak mluvíte o Římu? Jste možná Germáni, ale jste v římské armádě. A jestli takovýto disrespekt cítíte vůči samotnému císaři a Římu,
Jsem pevný. Čas řečí už pominul. Kdo hlasuje pro válku s Římem? Smrt Římu! jsou highlighty tohle tábora? Nejlepší jsou úplně bombový, poslední den před žranicí, doufám, že to bude dobrý. Buřty je dobrý. Buřty je dobrý. Jo, už jsem koštoval. Jako bylo, no. Jo. Hej, Justýna, pojď říct taky moment před táborem. Dáváme moment. Když mi ten vlog potom dáte do filmu. Jo, máme se tady krásně. Krásně nám to líto, jsme tady naposledy. Ano, a budeme plakat. Budeme plakat, Štěpánku, pojď taky udělat. Moc tu holky, blondkočka Justínka Němečková. Ahoj, zdravím do vlogu.
Odeš mu kameru, počkej. Jdu papka. A v chodu vyčká chodu nepřítele, čárka, bude bojovat svěží čárka, kdo však přijde jako druhý a musí spěchat, čárka nastoupí do bitvy unavený, tečka, jistý úseků si svých útok pěcha. Ne? Ne, jedno. Tak, vy ty čárky, holky. Emi. Teď jdem na ty co čárky. máte z češtiny? Tak, povídej. Jedničky. Kdo se nám ještě objeví jako první a kdo vyčká číslo na nepřítele čárka, bude bojovat svěží čárka. Ano. Kdo však přijde jako druhý a musí spěchat čárka, nastoupí do bitvy unavený tečka. Výborně. Jistý úspěchem svých útoků si můžeš být jen tehdy čárka. Ano. Útočíš pomlčka-li na místech čárka, kde nejsi očekáván tečka. Výborně. Božské je umění čárka. Ne, Helčo, prosím tě. Helčo. Trošku netočno. Podmět, přísudek, předmět, přídavný jméno. Jak se to jmenuje? Přívlastek. Takže je to bez čárky. Je to bez čárky. Božské je umění důmyslného klamání a skrývání. Výborně. Tečka. Ním se stáváme neviditelnými a neslyšitelnými. Čárka. A proto osud nepřítele leží v našich rukou. Tečka. Ano.
Volám ducha země. Přistupte blíže ti, kteří jste narozeni ve znamení berana. Odložte své obětní dary támhle a přijďte zde spálit bylinu věčnosti. Volám oheň! Přicházím ze severu a zapaluji oheň ve jménu síly. Svíť nám ohni posvátný do temnot a jejich stíny zaplaš, aby naše myšlenky čisté byly. Přicházím z jihu a zapaluji oheň ve jménu pravdy. Ať pravda a láska vždy zvítězí nad lží a nenávistí. Přicházím z východu a zapaluji oheň ve jménu lásky. Vzpomínka na večer u tebe strávený, ať nám nikdy nevyhasne. Přicházím ze západu a zapaluji oheň ve jménu krásy. Hřej nás svým žárem a spal vše špatné a nízké.
příběh vypráví rytířský řád, láska a bezpráví, jen starý hrad. Až sněhy roztají, možná se pak dvě duše potkají. Křížová výprava ve svaté. Dětí ve dny, ať vám sluneček dá, jsou dlouhý schody do nebe, až trojka daleká. Do nebeskýho báru já sucho v krku mám, tak kopni. A tak že mě nemoc bacila, bacila, že ho nemoc bacila. Choroba je věcně milá, taky se s ní musím brát. Uvádí je zdravá síla, přidejte se, budu rád. A tak dupou, bacila, dupou, že je nemoc bacila, dupou, bacila. Time to climb that mountain. I'm not gonna stop till I reach the very top. It's a decision I've made. I'm gonna follow through. I promise I'll keep to me and you. All that I need is within me. I just have to trust my instinct. I've got the eye of the tiger, heart of the lion, fierce as a dragon. Ain't no denying I'm right on time as I keep on trying. Stepped off course, but now I'm flying. I'm gonna thread that needle through the finish line. I don't need no medal. The race is the prize. Shoot for the stars, you may land on the moon. Step by step, you just have to move sooner or later. It's now or never, sooner or later. Now or never. I'm grateful for these bumps in the road. The closer I look, these bumps are gold. I'm gonna walk with love and face that fear, because I know it's only up from here. All that I need is within me. I just have to trust my instinct. It's not gonna be easy, it might get tough, even when I've run out of luck. Dig down deep, keep showing up. I know I've got all the right stuff. It'll take some courage when I'm afraid. Have to have faith, let my heart lead the way. Shoot for the stars, you may land on the moon. Step by step, you just have to move sooner or later. It's now or never, sooner or later, now or never. Time to climb that mountain. I'm not gonna stop till I reach the very top.